Ah, plusieurs bouquins, tu vois. Et on se dit à la prochaine. Oui. Merci pour les aujourd'hui, je vous en remercie. Jo, teďko můžeš chytit na rychlo. Jo, on je tady ve vzduchu, vidíš, jo? Když jako se pokusit chytit, ale podle mě by to chtělo nějaký... Jsem dole, ty za mnou pojďte. Můžu se ten do 7 tyhle zjednat. Mohu si něco pojede pojít. Alebo mi půjde stopat Kentaura. Tady má jedno, tady má jedno. Já to vím, takže fakt jako tady je to hodně blbý, takže něco by se možná dalo udělat, ale z toho neděje. Já už je. Tady Gental. Tak hraješ, to je první na tahu, protože ho nechává. Když jsou dvě červené kostky, znamená to, že ty dvě kostky vybírá on. No, takže já se, prosím si, že to se bude. Prosím. Yes! Stáhni dolů. Super dva tahy. A druhý, jo, přesně. Stáhni. Tak jenom to jsou za toho nepustí. A já musím přijde, když jdu těch hodně nepadnout. Ne, nemůžu. Tady taky jen jeden. Tím by se to byla zase někdo na to. Takže tady taky. Power up. Až udělat být. Počkej, já bych se zbavil tady těch hodin. Tady těch. No a jenže mi nezal ten tak, že jít s vámi, to taky jsou dvě kostky, takže vede moc nebo v hůl, že to možná i tvoj kostky, ne, to je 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 to vezmi to hlavu a pouči, že se to pokusit prostě takhle, jenom na to prvního hlavu. Takhle. Jo. Jo, tak abys byl v pravici pravdu. Tak, jo, prostě. Je role. Někam dozadu. Dej dozadu, ale nenásleduj. Takže jsem. Zraněný. Tak jsem nenásledoval. Nebo má, ne, ty máš tu speciální dovolnost, že mi tkrát, to je sakra. Teď dák je zraněný, má zmůlu. Počkej. Jo, je prý, takže první tady máš dílku, kdy několik může projít, ale tady je pro podstatě taky. Ne, jo, já se můžu vrátit. No, ale vrátit bude to zpátky. Bude to. Ne, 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 já někoho levím. Tak, ty teďko může jednu z nejnebezpečnějších věcí, bych se brat mít s tím, co máš dole. Ty tam dole máš jednou připravený, aby šel se vrát ten míč. Vidíš akorát to. Takže jedno z těch největších magorů mám jít udělat. Skvělý. Vy se posunul tam. A teď jsem poběžil. A teď ho dostat co nejblíž tam, protože jestli se někdo běhne, kopne ho sebe, remíč, tak to má. No, takže já teď tam hledy nemůžu. Nemusíš žádný. Takže začni vlát. Máš tři rilory. Mám. Radši ne. Spíš ty jednu tady kromě to. Nebo dělat nějaký dobrý, jo? No? Ale to těžko. No, to by bylo jasné. Ano, no, ano. Ale nepochopno. A s tím na to zombí teďko. No.
Ten epizod není možný, já už nemůžu dělat trilo, to můžu dělat ten epizod, takže... Máš tam krásnou díru, když má, i když mám bloky, tak to... A, počkej, ty máš blok? No. Tak myslím, že tak. No, to bys musel mít tu oboje. Dobře, to je jenom, že probujeme. Tak to ještě skončí remízou, no. Už tam byl. No tak. Vyvel si svůj jet. Svůj jet? To je to, co on udělal tobě. Ale ty máš volnýho, počkej, to je to rovný. Ne, počkej, ještě ne. Vezi napravo, co tam sečí. To je tam jsou tu bánu. Takže si udělat kentaura. Kentaura? Ne, ne s tím, ne ten, ten když by se pokusil, tak ho zranil. Ne, no, ten. No to nejde, sakra. Tak jsem stál, tak aha, mám na vědý nožky, ne? Takže jsem se to blokoval s tím ve dvatu. Však je to pak. Počkej, nejdřív se posun s tím ve cibu jednu kolíčku dopředu. Tak. A teď bys měl mít zůstat to s tím ve vědým, když se máš na. Ne, to nevím. S tímhle máš na to, tohle, co máš dvě hodiny. Jo, to je máš ještě v tom být tam. Jen dva kentauři plus ten pasík a neposlé. Vidí na toho horního pravě, co ty tam? Tak levě. Pak zase levě. Zase žádná. Takže se tam jenom posun. Počkej, jak daleko můžu? Já se jdu podívat. Daleko můžu ti dobře. Vidíš, já ti ho takhle vůbec. Ty bys tak neposlechne a ještě dostane. Takže musíš se posunout sem, aby se blokal, aby museli to vyjímat, ale má nikdo z nich vůbec. Vidíš, ano, chci tam jít, tisíckrát to vyjímat. Ten jen řekl, blok, nemají to už. Tak, s tímhle s tím, utíkat co nejvíc vlevo nahoru. Můj náčelník zelená chuba. To je rodi kentaurovi, protože musíš to pomalit. Oh. Oh. A je zraněnej, mají ti. To se povedlo. To mi to je kurva dobro. Když se rozhodne, že něco udělá, tak to udělá, tak jo, je to a pokud když tím to budeme naběhnout, na hajzlu do a teď se zablokoval tím. Vidíš to? Tačku, to nebudeš. Teď si kopni. Naro. To třeba bys hodit na jedný kostce. Teď. Můžeš to zkusit, ty jsi ještě nedával rol, že jo, rozhodu bych přerorovat. Jako máš dával jsem tam... už jeden rol. Za tenhle? Já, no, dvě zetří, to... za ten minulý. Ok, takže. Může. Tak, no tak můžeš to zkusit, jako prostě. Posunit. Jak to bude divit, že já to udělat? To tam musíš nechat. Takže end. Počkej, pojďte se kolem, jestli ještě někdo nemůže. Yeah. Jsou úplně všichni. Yeah. Tak, jde. Ty to bude lepší, ty to bude. Takže to už se běží. Ale vyčkej. O. Počkej, vej. Ne, bude, no počkej. Tak to bude lepší. Počkej, vej. Ještě víc zrůstu, daj.
když ho vidíš Minotaurovi a dívat se, jestli to zkusí, to někdo z nich srazí. To je vlastně pizza. Tohle. A nebo jsem dát si... Prvně zvedí. Mě čistý. Nemůžu. No. Every now and again, one ball grows. Dímhle, poběží. Zadněj, tamhle ano. Tady za něj. Takhle, ano. Aby se dal na tu kostku. Tam jak to měl, ale aby se dal na tu zadnější kostku. Vidíš, ne. Když tam trochu bejš. No tak. Ne. To je, když, no, tak. A vidíš, on tam nebude moc projít přes tady tyhle dva. Když bude tam se dostat s těma ostatníma, tady to je problém je jaksi bez. Tak. Ty popni toho kolem. Počkej. Taky nic. Bych na to nevím o Kentaura. Kentaura. Zombie, zombie. Okay. Dej pravý, co se tady vyhodnout. Tohle je smysl. Takže pak musíš s tím Kentaura jít. Počkej, ty máš. Takže dej posunout. Takže. A můžeš ještě jednou. Tak, počkej, teď musíš s tím Kentaurem. Počkej, ještě ne, s tímhle Kentaurem se jenom posun tady předně, no, aby se blokl. Aby ho museli posunout. Tak a teď komuš. Ten Minotaur ti tam dal ten komuš. Tak, hop. O, oh, a dvě šestky. Hezky. Co dej ho? A ještě se ani. A všichni tři na ně. Tak jo, ale jo. No. Ten Flash Gloven jenom předstírá. Koukej, to jenom člověk přestačí. Teď ti odpustne. Bez vědomí, úžasný, vidíš, jak je to fajn. Počkej. Nejdou. A! Flash Gloven si se utešel na Kentaura. Zakupuje pár. Víš, já mohu vyhout nebo kvůli tomu tady bolem, no? Chápe, máme nevyřešlený účty. Co to zpětu? Oho, oho, ten pravý, ano. A počkej, posuň. Takhle, ano. A tak, nebo to? Ne, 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 ty ho takhle, aby se pak mohl příště tak vyhodit. Jo. Fajn, beru, beru. Kolej mu... Ano. Ano. No, že... To je úspěšný. To je zatím vědět. Vědět se, co je za tebou dolů. Tam jsou ti dva. A teď si můžeš zašlápnout všechny ostatní. Ne, počkej, ještě ne. Nejde za útočí, kde máš dvě. Počkej, ne, na to, na to, na to, na Nejdřív použij tohle. Tak. Ano. Teď víc pravo nahoru. Tam. Tady. Takhle, ano. A je. Tak. Počkej, ještě ne, podívej se na tohle dolní hospodě. Pak začni. Na to dolní hospodě. No. To má jenom jednu a tady donese. Vypni si s Kentaurem. Bude jenom předstírat. Tak už se... Jdu. Hehe. A ten další Kentaure. Zapíti, baby. Zapí. Ty jen když na to jde před sebou? A se už je rozdíl. Zhorozdíl. On to jenom předstírá. Tak, teď začni s těma trpaslíkama otočit na ty zóny. Máš ještě po dva rivalové. Jo, ano. Ty další ne. A ty, jo. To zase, okay. Nebo třem ne spíš.
Jo, takhle, takhle, ti to dál umíš. Hop, ano, následuje. Koukuješ teď pohyb tomu upírovi, že toto je přesně. To je teď prostě. Zmizíš do elevajta. A to už nemůžeš dát drill, ale zkusit se. Máš to zase mohlo mít zvlášť. A proto. Už se ti napadá, že ten kentaur byl odemčený, nemusel na nikomu točit, tady se mohl rozběhnout pro ten míček, že daleko ne. To zvedná, ty jsou zrhnout. Počkej, ne, to nekýkej. Ano, tohle on dělá, takže on nabízá. Ano, přesně tak, a přijde o tak. Ty tady tohle vůbec nezvíš. Další jsme na tohle, ano, takhle přesně. Ne na to, na to. Jednoduchý je dole. No, nemůže. Jo, takhle. Ano. A bezvedu. Simulát. Uj. 13 ze 16 kol. Bylo čas je pozvý kolej. Takže už čas je, počkej, mohl bys to ještě skornout? To bys psal, tady ten tě byl. Ještě jak to můžu. Jsou za nějakou suč. Ovče. Počkej, to nemůžu mě. A teoreticky jsi to mohl dělat tím, ale. Tím, ale když mě to. To ne. A ne, šlo by to. Šlo by to. Počkej, šlo by to. Takhle by to šlo, počkej, ne. A posuneš ho pak semka, a tady ten bude moci promít a další kolo době, chápeš, ne? Ale je to hodně nebezpečný, takže. Posun ho, to stačí, a tady vlevo. Tak, se ty spolnil do onoho. A ještě to nejde, to si nech na konec, to si nech na konec. No a největší mal bude. Teď kom začni, podívej se. No jdem rozhodnout do mýka. Ne, ne, ne. Máš tu jedno vedlo. Tady s tímhle se podívej na to. Na to nahoře taky. Tak jo, běž se vrátíš. Povedlo se. Ne, na ty kostky ne. Ne, tam ne. Protože on by tě pak doběhnul semka, ne to vedle. Víš co, a shodil by tě do, tak? No, no. Počkej, bude se. Tak počkej, já neutoč s tím, ale to je příliš nebezpečný, pokud ten nepadne, tak ten těch hodin budu prostě letět na úplně. Já jdu zase trošku nějak. Ne, nemůžeš, protože jsi blokovaný tady těmi dvou. Takže nic neděláš. S tím kentaurem můžeš ho stompnout, to je pravda. To. Ne, ty ho nemáš zvedlý, ho to si zapomněl udělat. Takže by to úplně bylo, jo? Můžeš zautočit. Tak je to turn. A další kolo, jestli to... On se pokusí s nima posílat dět nahoru, musel většinou povedat. No ale Werewolf jsem měl. Werewolf. Werewolf ne. Akorát. Ano. Bude už bude konec a teď ty tam doběhneš a máš dvě. No kdybych to, kdybych mě pomáhal, tak to taky prohraju. Juhu! Nejdu ten samý, že? Je to ten samý model. To by měl hodně zkušenosti. Pokud to byl můj kapitán černá huba, zelená huba, tak to byl ten stejný. Ale už tam má dva, co mají zákaz. Tak, teď se dává znova a teď to už by se mu nemělo vůbec koubit. Ale on má vlastně ty vlkodlaky, které mají obrovský toto. Žrno a další. Jde se znovu, se stavijou a jde se zase. Ale máš furt, mají na to jen dva tahy, aby ti ho tam hodil. Mají dva tahy na to, aby ti to prorazili, protože v opoločase se znova sestaví celá hra. A když někdo skóruje, tak se to zase. Když to jenom, proč se to znova sestavilo? U tebe, když jsi předtím ty měl. Tak to bylo zase z toho důvodu, že protože ty jsi to měl přímo na konci poločasu. Taková díra. Tak to asi jen tak nepůjde. Počká, ale řekni mi to, mají dvě kola na to, aby mi to tam hodili. Aby ti to, ne, aby ti to dostali tam dolů. Když si přesun tohle,
To jsme měli jako sem. Ale tam můžu normálně projít po té levé straně. Počkej, posun tady tohle o jedno víc levo. Tady tohle o jedno víc levo. No. Tak. A tady tohle o jedno víc levo. Jo, a teď to máš takhle kolem sebe. Chápeš, ale jako nebude to stačit vůbec. Tamhle to... Jo, počkej, tady tohle si posun víc levo. A? No, to je jediná šance, teď mu to prostě zabrání. A je první kolo. Aha. Já mám blíž čuru. No, jdi mi tam popojit. No. Jdi mi tam popojit. No. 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 Tak to lido. Tak to lido. A ještě ti nebudu couvat. Počkej. Teď bych dal tohle. Je to sice, je to risk. Ale on přijde o tak, takže už nebude moc udělat nic jiným. A takže... Vidíš to? A jo, je to jenom jedno, takže jo, hned můžu zvednout. Takže to bylo dobře. Tak si zvedni na smutnou kentaura, který... To nebyl je. Takže potřebujem... Takže bys udělal blicnout. Ty můžeš někoho blicnout z lehu. Jako když někdo leží ale na poličku to, tak někdo můžeš blicnout, když se zvedneš a to. Jo? A když to neuděláš, tak se zvedneš a nemůžeš za to. Víš, zakop ten do něj. Připravím. Ne. Možná od Kendaura. To je jedno, je to tak jako. Mají příliš velkou obranu. Mějte se. Mějte se zvedaj. Nebo oni to zvedají, vidíš, to mají na probě. Já myslím, že... Ale ty skoroval dvakrát, i když to skornou jednou, což víckrát nestihnul, tak to si vyhrál zvět. To je jo, vidíš, to normálně probě. Jo, pak to další kolo má posečku. Už nestihne ani jednou. Ale ty to zvedneš, ty. Jo, můžeš pořádně nakopat za to. A když někoho zraníš, tak za to máš zkušenosti plodit. To je v podstatě za tím výlepší a dostávají do věnky, když to dělají. Proto je to tak dobrý. A nebo za to, když někomu hodíš míč a je to víc jak polička, tak automaticky dostává dva skill body. To myslím, že nějakých 6. To by bylo zajímavé, kdyby já to Minotaur dostal levela, abych mu tam dal ještě doč. Ale on zakop. Blbec! On šel o jedno poličko dál než měl, takže jsem musel hodit kostku a zakop. Takže poslední kolo, takže já si můžu dělat kostku. Ah, tak započne blácena. Tak jo, už vejdi. Bylo to ale. To ten divně je jako, že leží. Na mě vždy rek v nožkách. Počkej, to s tím ještě nevím. Chlapče, ano. Ty mě štveš, takže ty jdeš jako první. Ano, jde dolů. Takže ty jdeš jako první rolu. Počkej si, počkej na ten pro na to vpravo. To je přímo za tím ketalem. No, tak to osudy jsem to patří. No, tak. Tak. Ano. Ty mě taky štveš, takže... Takže bych řekl, že půjdeš ještě pryč. Říká, že jsem tu hru smazný. To je nějaký jiný. Protože oni vydávají neustále další edice a úplnou cenu. Jako který debil tu by to kupoval za prachy. Byla obyčejná edice. Byla legendary edice. Tady to je chaos edice a teď budu vydávat dvojku. Ale už byl za celou cenu. Mohl si dát ještě blíž, ne? Nebo jsi udělal blíž? Blíž jsem dal. No, já jsem si udělal. Byl si dej, pokračuj dál poslední. Ale ty musíš zvolit, tak ne, tak počkej, ne, to ano, oba dom. Papa.
Tako má krev budu živit. Tam ještě je někdo zraněný krev, myslím, že zraněný krev. Myslím, že zraní tam bylo hodně. Můžeš potřeba nebude Blood Bowl? Já už simulovali. Říkám Blood Bowl. Všude krev. Jak zahrál za Enti? Enti jdou na pochod. I kdyby to měl být jejich poslední. Forest of Fangor. Byl vám to real vinný. Zhodil si 4, 2 a 6. Jsi na peníze. Chceš vidět ještě jedno? Já nevím, jestli to dobré nebo špatný. Mám 3, já mám 4, 2, 6. Máš 12, celkově. No. Tak to je asi no. Počkej, on vyhrál 70 tisíc. Přestože prohrál, vyhrál 30. No. To jako, nejčí jsou hodně. Takže ne. No to je yes, protože to je nějaký málo, no zkus. 50 tisíc, haleluja. To je lepší. 70 tisíc to prodal, počkej. Ne, neklikej. Klikni, spále statistiku, můžeš se podívat, my se udělat na replay, to nedávej. Ale mě se podívej na MVP trpasku. Tenhle ten hrdina, který ho tady teďkom vidí, dostal 5 zkušenostních bodů. Aha, takže mu to nevíde o jednu, aby to bylo, to je škoda. Nevíde o tohle. Podívej se, co by měli oni za MVP. Tenhle dostal 5 zkušenostních bodů. Takže ne. A. Ale můžeš někdo má level up, to je na to budeš se nějaká... Minotaur! A do prdele! A do prdele! To bude zajímavé. Takže k těm svým super dovednostem dostane ještě další. Move up level, ano. Vyber si dovednost. Juggernaut, to je určitě. Ale vždycky se tady, co jsme to stop one his motion in this let, to jsem byli tak šantén, toto. No co se si vstal, nemá go. Počkej. To je jenom má malou, a jo, mám už jenom sílu. Multiple block. Co dělá? Můžeš utočit na dva nepřátelé zároveň. No tak to dávám. To je zajímavé, možná by byl lepší guard, podle mě, ale... Trpělík je číslo jedna. Tak počkej, dej quit, opatrně dej quit, ano, a dej save without quitting, prvně. Protože ti to jenom uloží ten single player a to je quit a exportovat tým. A chceš přepsat ten svůj původní, ano. A já budem hrát tu číslo několik je, vyšlo vám to úplně přesně zase na hodinu. Váš? Hele, buď 8, anebo až po půl 9, anebo už 8 o půl 9. Počítám nejhorší variantu, fajn. Tak uvadí. Držte tu topinku. Kdo to má sežrat na koutaní? To bych si dal kvrát. Pojď ještě si zapomněl, že máš.
Takže já jsem mluvíš pro sebe jako obvykle. No. Ale tak je. Co? To je malý, menší detail. Když je to prosadené, ještě mám jistý. No nic. Tak já se ještě upravím svůj tým, protože nemám pojmenování, což mi pojmenuju.